Letošní volby do zastupitelstva města Otrokovice vyhrála ČSSD. Po sečtení výsledků ze všech 13 volebních okrsků získala dohromady 31,17%. Do 23 členého zastupitelstva tak usedne 9 zástupců této strany. Druhé místo si ziskem 17,22% získal nový Impuls pro Otrokovice, který bude mít 4členné zastoupení v zastupitelstvu. Další místa obsadili získanými 13,6% Nezávislí a občané OE, 12,89% ANO 2011, 7,86% KDU ČSL a 5,79% TOP 09, dále pak 5,58% KSČM. Ostatní volební uskupení zaznamenala méně než 5% úspěšnost. Zájem otrokovických občanů o volby do zastupitelstev České republiky patří k nižšímu ve Zlínském kraji i celé republice. Svůj platný hlas přišlo v Otrokovicích odevzdat 36,84% voličů z celkových 15 046 voličů. Letošní volby měly velmi klidný průběh, účast byla, dalo by se říct, taková, kterou jsme očekávali. Ještě hodinu před uzavřením volebních místností byla ta účast přibližně 35%, takže lze předpokládat, že se dostaneme třeba ke 40%. Systém komunálních voleb je pro sčítání velmi náročný, protože jsou 3 možnosti volby, takže i tomu se poté musí přizpůsobit to sčítání. Takže nejdříve se sečtou celkové odevzdané obálky, které byly vydány. Poté se rozdělí na jednotlivé strany, které mají hlasy jako jeden celek. A pak se zvlášť počítají hlasovací lístky, které mají buďto zaškrtnuté samostatné kandidáty, anebo kombinaci kandidát a strana. Silniční základy jsou položeny v okolí nového vjezdu do průmyslového areálu Toma. Celý projekt se tak postupně dostává do finální fáze s tím, že pokud budou klimatické podmínky stavbě přát, mohl by být zkušební provoz zahájen koncem listopadu a úplné dokončení projektu, včetně výsadby zeleně, na jaře 2015. Momentálně se nacházíme vlastně na vjezdu do Tomy, kde vlastně se provádějí konstrukční vrstvy vozovky. Konkrétně stojíme na vrstvě, vlastně, která je udělána z materiálu frakce 0,32, což je štěrkodrť, podle projektové dokumentace v tloušce 0,20 metrů. Dále budeme provádět na této vrstvě, která vlastně byla řádně srovnána, zvutněná, budeme provádět další vrstvu, takzvanou MZK, což je vlastně vrstva mechanicky zpevněného kameniva, která bude konkrétně tady na vjezdu do Tomy v tloušce 15 cm. Ta po srovnání a zutnění bude, na ní bude položen vlastně, budou potom položeny asfaltové směsi, které by měly začít 9. října vlastně naše provozní jednotka, která provádí tady ty asfaltové směsi, klást 9. října. Tyto směsi budou potom dále pokládány vlastně i při narovnání komunikace 1/55, tak aby se to vlastně provedlo v součinnosti s tou 1/55, čili navázání vlastně této míny na tu 1/55. A v té fázi vlastně, jak se provedou ta podkladní a ložná vrstva, tak se to zatím končí s tím, že se budou provádět vlastně podél těch komunikací ještě příkopy a následné ohumusování. A jakmile tohle bude dokončeno, tak bude provedena finální vrstva, takzvaná obrusná vrstva, jo, na které vlastně už teda potom budou vozidla pojíždět. Toto všechno by mělo být nějakým způsobem i vzhledem k tomu počasí, teda, které momentálně panuje a které nás nějakým způsobem zbrzdilo, tak by mělo být dokončeno do konce listopadu letošního roku. Strom s ptačími hnízdy, pirátská loď nebo lezecká stěna. To jsou jen některé z nových herních prvků osazených v rekonstruované zahradě mateřské školy Otrokovice v ulici Jožky Jabůrkové. Rekonstrukce zahrady probíhala po dobu letních prázdnin, aby co nejméně omezovala děti v jejich pohybu venku. Obohacení herními prvky a celková proměna zahrady přišla radnici na 3 miliony korun.
Tak já bych chtěla říct jenom to, že jsme moc rádi, že se nám podařilo z rozpočtu města ušetřit finanční prostředky na vlastně opravu školních hřišť a že se tady na Jaburkové vlastně školní hřiště pro naše děti opravilo. Ty investice budou samozřejmě pokračovat, protože bude druhá etapa školního hřiště. Dále se potom bude tady zrovna v tomto útvaru mateřské školky opravovat kanalizace do budoucna, takže ty investice skutečně do toho školství u nás v Otrokovicích jsou velké, protože můžu zmínit samozřejmě základní školy, ale jsme tady teďka na tom krásném hřišti a já mám obrovskou radost, že se to podařilo zrealizovat a moc děkuji panu starostovi, místostarostovi a vůbec vedení města, že se podařila tato investice. Děkuji. Hned dvě vernisáže měli možnost navštívit lidé v Otrokovicích. První se konala v městské galerii, kde svá díla vystavuje světoznámý výtvarník Jiří Netík. Druhá výstava byla zahájena v Otrokovické besedě. Tam představuje svá díla skupina autorů ze Slovácka, které doplňuje domácí výtvarnice Světlana Macáková. Já jsem trvale nejistý. A ty velká slova, se to tak říká na vernisážích. Je s tím taky trochu problém, protože já to všechno znevažuju. Já jsem jednoho člověka známého, když si už bohužel umřel, byl to takový dost velký výtvarník, a hlavně pedagog, a on říkal, to je strašný, jak se všechno chválí. Ten Van Gogh nebo toho Rembrandta už bychom nezařadili, jo? Protože kam přijdem, tak všude píšou, že to je výborný, nejlepší. A já mám pocit, že teda hrozně, i když teda moje děti říkají, že jsou hrozně nafoukané a já nevím co, tak já myslím, že ta skromnost by nám slušela teda opravdu, že přímo nutná, jo. Aby jsme ten hřebínek trochu srazili a aby jsme mohli zařadit ještě opravdu daleko a vysoko nad nás ty opravdové mistry, kteří tady kdysi byli spíše před staletími. Teda. Dneska zrovna s jedním kolegou tady mluvili o El Grecovi, tak co k tomu dodat, jo? Když před, já nevím, čtyřmi sty lety, protože si pořád nějak mládneme tím, jak se posouváme v těch stoletích, dokázal být tak neskutečně moderní v tak konzervativní době a tak dále. A to byli pravděpodobně všichni ti velcí vzorové a opravdu velcí duchové, takže o mých věcech bych úplně pomlčel a o naší době raději ještě dvojnásobně. Moc děkuji za uvedení. V tomhle prostoru besedy je to samozřejmě jiný prostor než klasické galerie, ale vím, že tyhle ty typy prostoru mají své velké plus v tom, že je tady velká návštěvnost. Víte sami, že do klasických galerií moc lidí už nechodí, proto tahle ta alternativní záležitost je vždycky vítána. Rádi vystavujeme i v kinech, kde se dá. Samozřejmě gro našich výstav nebo základ je v klasických galeriích, například Géčko v Olomouci byla jedna z posledních výstav, Galerie Hodonín, Panský dům v Uherském Brodě. Krásné prostory, ale doplnění o tenhle ten typ, myslím, že to je krásné doplnění našeho výstavního programu. Naše sdružení nejenom vystavuje, naše sdružení i organizuje. Od roku 92 jsme do roku 2005 organizovali 10 let sympozí, mezinárodních sympozí malířského formátu, velkého formátu ve Valticích. To byla jedna z nádherných akcí v době, kdy se zdálo, že klasický obraz už téměř zmizí z programu kunsthistoriků i malířů. V těch 90. letech jsme začínali s něčím, co bylo velmi
velmi přínosné. V současné době bohužel se nám stalo, že jsme měli nějaké problémy s našimi deponovanými věcmi ve Valticích, ale to jsou věci, které se občas stávají. Pořadatelé hold neuhlídali celou sbírku a tak se tam něco ztratilo, ale tak to jsou věci, které někdy za pomocí například jednoho z účastníků Vladimíra France pak spopularizují věci i tak, že jsme docela za to vděční. Co říci k jednotlivým účastníkům? Já nebudu mluvit o tom, o jejich tvorbě, spíš bych jenom jmenoval některé, které jsou tady, pokusím se, pokud si vzpomenu, na všechny vám je představit. Takže když to vezmeme, Zdeněk Hudeček, tamhle fotící to pán, má tři věci. Žáci dvou českých základních škol a stejného počtu ze sousedního Slovenska změřili síly v atletických disciplínách a florbale. Pomyslně tak pokračují v projektu Pohyb nás spojuje a vzájemně rozvíjí, do kterého byly zapojeny základní škola Mánesova Otrokovice, druhá základka z Napajedel a základní škola Dubnice nad Váhom a Borský Mikuláš. Jedná se o pokračování projektu pod názvem Pohyb nás spojuje a vzájemně rozvíjí. Je to projekt zaměřený na přeshraniční spolupráci, čili do tohoto projektu jsou zapojeny čtyři partnerské školy, dvě školy ze Slovenska, z Dubnice a z Borského Mikuláše a dvě školy tady z Moravy, druhá základní škola Napajedla a Mánesova Otrokovice. I když v loňském roce tento projekt skončil, byl naplánovaný na 3 roky, tak přesto, protože je to projekt Evropské unie na přeshraniční spolupráci, tak nadále trvá takzvaná trvalá udržitelnost po dobu 5 let, takže teď jsme v tom prvním roku udržitelnosti, kde se musí ty partnerské školy minimálně aspoň 2x do roka spolu setkat. Buď partnerské školy, tak jako my jsme měli Mánesovu a Dubnice a zase Napajedla Borský Mikuláš, ale vždycky alespoň 1x do roka musí dojít ke společnému setkání všech 4 partnerů projektu. Dnešní tady toto střetnutí tady u nás na naší půdě je zaměřeno na atletiku a na florbal, takže v současné době probíhají atletické disciplíny jako 60, dálka, hod kriketovým míčkem a vytrvalostní disciplíny. Potom v odpoledních hodinách bude probíhat florbalové utkání mezi těmito 4 partnerskými školami.